Akce. Skrytý příběhy, to je aplikace, díky který děti budou velice rádi jakýkoliv vejlet po České republice. Krásný, ne? Ráda. Jdeme skrytý příběh. Vintýřova smrt, kousek od Hartmanic. To nějakých 10 kiláků a dáme to na běžkách. Naštěstí máme sníh. Skrytý příběh je vždycky spojený s daným místem, s nějakou historickou událostí. Jsou nádherně ilustrovaný, je tam audioprůvodce, který vám řekne, co máte udělat. Jak najdeme někoho, kdo ví, kde Vintýř žije? Mým družiníkům se do divočiny nechce. Prý se tam ztratíme a roztrhají nás vlci. Tímhle se určitě Kdo by nechce. mi tak pomohl najít Vintýře? Vždycky v tom místě máte nějaký úkol, který musíte splnit a zase je vázaný na to místo. Nechápu, jak to vymysleli, ale musíte tam třeba přečíst nějaký nápis nebo složit nějaký slovo. Podívej se na korouhvičku na kapličce svatého Marka na Karlově. Najdeš tam z písmena, to nejzakroucenější ti napoví. Jak se jmenuje ten, kdo má knížete doprovázet? Zdeněk, Rudolf, Severus. Severus. Takže opravdu promakaná věc, navíc vždycky to místo a ta procházka je fajn, vede to skrz opravdu zajímavé věci, takže jednak se něco dozvíte, dobře se projdete, zahrajete si hru, děti jsou motivovaný. Dobrý. Jít na další a další úkol a hledat to a jsem fakt fascinovaný tím, jak to je promakaný, kolik tam je těch věcí. Tak máme před sebou další stanoviště. Mezi váma. Další úkol nás zaved do dobré vody, což je skvělé místo. Velice dobře vybraný a samozřejmě, což jsem nikdy nevěděl, už jsem tady byl, je tady Vintýřova stezka. Jak to jde? Zasloužená odměna Bertí, víš, cestou dolů. Ta aplikace má celkem 219 příběhů a další příběhy přibývají a jsou pokrytý po celé České republice. Jsou ve městech, jsou v přírodě, jsou na známých i neznámých místech. V Praze je taky několik skrytých příběhů. My si dáme v centru města trable s golemem. Stvořil jsem golema, je obrovský, silný a protože nemluví, působí opravdu hrozivě. Koukni se na rabínovu sochu, co má u nohou a podle toho poznáš, co je nejlépe říct. Tak co má pod nohama? Máš udělat úkol? Kouknout se po ulici a najít poháry a kalichy. Tak jdem na to. Funguje to tak, že nejdřív si na mapě vyberete daný příběh, zjistíte, jak je dlouhý, jak je obtížný, kolik za něj dostanete bodů a když tam dojedete, tak se vám ta hra otevře, až když jste na tom správném místě. Je to spjatý nějak s GPS-kou. A pak jdete celkem 7 úkolů plus minus a vždycky, když dojdete na ten úkol, tak se vám ten úkol jako otevře zase, až tam na základě ty GPSky jako dojdete a ten úkol plníte. Zakliknete a odpovíte. Přesně tak.
Kdysi dávno jsem já, zvaný praotec Čech, přivedl do téhle země svůj lid. Co mám udělat? Máme na hrobek spočítat takový Obrázky čeho? obrázky řípů. Další skrytý příběh si dáme tady na Řípu. A je o praotci Čechovi samozřejmě. A existoval nebo neexistoval, je to legenda, je to pravda? Existoval. Jo. Dobře si poslouchal. Krásně se nám rozpršelo. To má podzimní atmosféru. A je Azuro. Skrup do Azura. Voilà. Jsme tady, tyjo. Tak, teďka si dáme příběh v Lednicko-Valtickém areálu, ale co jsem chtěl ještě zmínit, jednu funkci skrytých příběhů, tak to je pořadí, který vás motivuje hrát. V pořadí je celkem 31 911 hráčů k dnešnímu dni. My jsme 365, to nezní špatně, ale rozhodně teda nejsme v top 100. Ale možná jakoby zabodujeme. Náš počet bodů je, vydržte chvíli, 345 bodů. Dali jsme 10 tras a ušli 45 kilometrů. Není špatný, my jsme nezapočetli asi 3 hry ze začátku, než jsme se přihlásili, ale je to prd oproti prvním, kteří mají, prosím pěkně, 880. Na prvním místě jsou Baráci, ušli 206 tras a 900 km. Ráno tam bylo ještě 882 km, ne? Takže dneska museli dát očividně už jeden skrytý příběh 8kilometrový a mají 8516 bodů. Respekt Baráci a nebojte, my vás za pár let doženeme. Lednicko-Valtický příběh pojednává o architektu Josefu Hartmutovi, který navrhl jednak tady minaret a taky je označován za jednoho z vynálezců tužky. Ano, už nenapadli postup pro velkovýrobu. Je třeba vyřezat se dřeva 2 destičky. Do obou jsou združit šestrý v pravidelných rozestupech. Baví mě to, že třeba není to jenom procházka, že se tam dělají i nějaký úkoly a je to víc zábavná ta procházka. Super. Víc aktivovaná. Tak čtu. Dnešní skrytý příběh se odehrává na Ještědu. Máme proto je krásný počasí, -5 stupňů.
Skrytý příběh samozřejmě pojednává o historii a o tom, jak se tady ten vysílač, hotel UFO stavělo. Tady dokonce mají skrytý příběhy svojí ceduly. Propojení teda online, offline. Krásná práce. Na hřbitov můžeš jít. Další příběh, kousek od Prahy, Budeč a obléhání pevnosti Budeč, který zbyl tady ten kostel. Jsme zase měli golemský příběh o Golemovi, ano, v Klatovech o Gutovi Jarkovském. Jeden ze skrytých příběhů se odehrává v mých rodných Klatovech a je podle Guta Jarkovského. Všiml jsem si, že na kole jezdí v Praze i zde převážně starší dámy, které vykasané sukně a odhalené punčochy berou snad jako příležitost. Sportovec. Dej sportovce. Oh yeah! Krásný. Na Šumavě jsme šli příběh spojený s Vintířem a podél Labe jsme šli příběh o Hrabalovi a knize Ostře sledované vlaky. Napad na bombový útok, který odpálí vlak, vezoucí munici německým vojákům. Kdo na ten nápad vyhodit vlak se zbraněmi do vzduchu Miloše přivede. Ti líbí skrytý příběh tady ten? Nelíbí moc. Jo, něco, co víš o Hrabalovi teďka? Že sleduje ostře sledované vlaky. Ale to je hodně do hloubky teda. Všechny příběhy jsou dobře napsaný, můžete si je buď sami číst, nebo si je pustíte a jsou namluvené profesionálními herci. A za každý příběh získáváte mince a ty mince jsou k čemu? Mince znamenají to, že po každý úrovni 50, 100, 200, 300, 400 a potom asi i víc dostanete profilovku. Takže my se jmenujeme Artí Bertí a máme tam profilovku nějakého koníka s nějakým kovbojem.
Ty příběhy jsou spjatý s daným místem. To znamená, že například tady v Krušných horách jsme včera zachraňovali bronzový zvon společně s horníky. Ale teďka nás paní vystřelí. Vystupujeme. No a dnešní skrytý příběh se jmenuje Boj o zvon. Jsme nad Krupkou, nějaký Komáří vrch, Komáří výška, Komáří kopec, Komáří co? Komáří výška. Výška. Brennen znamená německý hoře. Tak druhý úkol je najít hrobku buď rodiny Bruch, Bison nebo Brennen. Bruch. Krupka je pokládána za nejstarší naleziště cínu ve střední Evropě. Tak co to bude správně asi? Sín. Jste bystré děti. Kde máš botu, Bertí? Dále. Sín. No jo, ne, každý úkol se dá odhalit, i když to vypadá zřejmě. Jak to má být správně? Ty jsi na to přišla? Tady je nějaká, tady máš všechny kameny právě rozebraný. Aha. Je tady i čedič bazalt. Tak my jsme četli jenom cedulku, já taky už ne. Skrytý příběhy jsou skvělý v tom, že projdete se, že děti to baví a ujdou mnohem delší kus, než by normálně ušli. A ještě tím příběhem vám to dá takovou jako atmosféru kolem toho. Teďka jdeme Krušníma horama a vlastně je to důlní příběh o záchraně zvonu a teďka kolem sebe vidíte ty doly a něco se dozvíte navíc. Fantastický. Jedna z nejlepších věcí, kterou prostě se dá tady pro turistiku udělat. Takže tam nikdo nebude hledat žádnou cennost. Pokračujeme, získali jste 25 bodů. Vyfotit, jo. Tohle video točíme fakt dlouho, tak dlouho, že naše posádka skrytých příběhů se rozšířila o novou členku. No, ale za tu dobu jsme se dostali na 150. místo, zrovna dneska příběhem Kleines problém v Brně. No toto. Správno, a to je jenom 3 body. Chudák socha, co? Tak varáci, jsme vám v patách.